Po krátké pauze znovu na dopravní hřiště. Tentokrát se ocitneme u modelových případů první pomoci. Tyto situace pečlivě chystá Český Červený kříž v rámci soutěže mladých zdravotníků, a to ve všech okresech České republiky. Je to v rámci projektu První pomoc u dětí a je to soutěž mladých zdravotníků a u nás je to okresní, jinak můžeme říct i oblastní kolo. No a vítězové obou kategorií potom se zúčastní toho krajského kola, které bude 6.6. v Hodoníně v Lužici. První pomoc je de facto záchrana života v prvních chvílích, protože záchranka nám přijede, máme ji opravdu a jsme rádi, ať funguje nadále, ale přijede za nějakých pár minut a pokud nezačneme masírovat srdíčko, a to už stačí u dospělých, takže potom ten život už může být úplně nějaký jiný a nepříjemný. Soutěž je rozdělena na dvě části, pro mladé zdravotníky prvního stupně a pro mladé zdravotníky druhého stupně. Hodnocení probíhá odděleně pro každou skupinu. Mladí zdravotníci, to jsou vlastně naše děti v základních školách, kdy ty ještě ochotné paní učitelky se věnují nejenom počítačům anebo vařením, ale v zájmových aktivitách mimoškolních se věnují první pomoci a snaží se, aby to děti ovládali. Aby děti se nebály a aby, když někoho uvidí, aby nejenom neutekli, ale aby byli ti hubáni a od toho poraněného nebo se postarali a už sami anebo někoho zavolali. A znamená to, že tak musí poznat, jestli jsou základní životní funkce. Soutěž je postupová, je tedy nutné po okresním kole absolvovat krajské a ti nejlepší se mohou ve své dovednosti předvést v kole republikovém. A v čem vlastně družstva soutěží? Máme pro první stupeň 5 poranění, je to vlastně krvácení, zlomenina, popálenina, je tam potom odvazová technika, druhý stupeň a ještě další, kdy je potom bezvědomí a protišoková opatření. K tomu ještě pochopitelně testy máme z dopravní výchovy, no a z bylinek a historie Červeného kříže. Tuto soutěž pořádáme v rámci spolupráce s městem Vyškovem, a to odborem dopravy, a majákem, kteří s úzce spolupracujeme nejenom při této soutěži, a finančně podporuje Ministerstvo zdravotnictví České republiky, potom i obecí Jihomoravského kraje a město Vyškov odbor dopravy. A jsme vděční a děkujeme za spolupráci a za finanční spolupráci.